Ahoj, Stimi. Po delší době se opět ozývám a chtěla všechny moc pozvat. Tentokrát je ta pozvánka pro dospěláky a milovníky country a folku. Zítra ve čtvrtek 21. dubna budou nás recital, koncert Slavka Janoška, jeho hostů. Z těch hostů se můžete těšit na Láďu Zítku a Jana a Luboše Vondrákovi. Takže kromě Slávka budou tady i tito pánové. Já doufám, že to přiláká další zájemce a milovníky folku a country. Tak zítra u nás v 19 hodin v areálu Tymy se nás moc těšíme. Nenechejte si ujít tuto úžasnou příležitost. Prožijte určitě moc hezký večer plný krásných písniček. Takže ve čtvrtek 21. dubna v Tymy. Ahoj!